V dnešním videu uvidíte kreslení poua. Jako první si nakreslíte takovejhle oblouček. Jako druhý si nakreslíte takovýhle uši. Potom si nakreslíte oči. A jako poslední si nakreslíte pusu a takovýhle šaty. Jo, šaty. Kdo nemá šedivou pastelku, ať si vezme tužku a vybarvím tady tohle a pak tady na kraji ty uši. Tak když to máte vybarvený, tady tohle, tak si vezmete růžovou a vybarvíte tady tohle uvnitř a tady tohle dole. Tak když máte vybarvený tou růžovou pastelkou, tak si vezmete hnědou a vybarvíte tady tyhle ty malý tečky. A když máte vybarvený i ty tečky, oči, tak už máte hotovýho poua. Tak to je dnešní video všechno. Tak ahoj!